Jenom si všichni uvědomme, že Ukrajina, ukrajinská hranice je 300 kilometrů, necelých 300 kilometrů od naší hranice. To je strašně blízko, to je strašně blízko. A jestli si někdo myslí, že se nás to netýká, že prostě to tady můžeme nějak přečkat, tak se strašně mýlí. A mnohokrát v minulosti se ukázalo, že to je chyba. Proto moje vláda zastává jasný postoj, mluvíme všichni stejně, všichni ministři mluví v této věci stejně a jsme přesvědčeni o tom, že ty kroky, které děláme ve spolupráci s našimi spojenci v EU a v NATO, jsou správné a je to jediné, co teď můžeme udělat, abychom válce zabránili.